Nová Ves pod Pleším, 1200 obyvatel, 2 trabanty a 3 plus KK o výměře 58 metrů s vlastní zahradou. Moje jméno je Radim Kučera a teď vám tento byt představím. Hlavním důvodem, proč si myslím, že tenhle ten byt je naprosto ideální pro mladou rodinu, je jeho dispozice. Dvě oddělené ložnice, koupelna s vanou, kde si můžou hrát děti, a taky velký prostorný obývací pokoj s kuchyňským koutem, balkonem a krbem. Druhý důvod pro mladou rodinu je perfektní dostupnost do Prahy. Za 20 minut jste v Praze a to samozřejmě autem, které můžete přes noc parkovat ve vašem vlastním garážovém stání. No a třetí důvod je za mě naprosto jednoznačný. Nejste v panelákovém bytě na sídlišti. Jste v malém vlastním bytě se 70-metrovou oddělenou zahradou. A to si myslím, že rozhodně stojí za to. No a pokud chcete znát ještě další důvody, proto se sem nastěhovat, tak mi zavolejte a domluvte si prohlídku. Budu se na vás těšit.